vlastně snažíme se o podporu mladých lékařů v rámci prvou objednávky. Nabízíme zvýhodněné ceny, startovací balíčky pro začínající lékaře. Samozřejmě je splátkový prodej v případě nejen ordinace a techniky, a potom v rámci budování těch nových ordinací, ten nabízíme ordinace bez starosti, tam se dostalo ještě později k tomhle projektu. Něco ke stěžejním produktům, tak loni byla představena nová výbora, inovovaná, spousta z vás se s ní pravděpodobně setkalo, opět navýšili rozlíšení, ta workflow s tím vlastním přístrojem, zpětná vazba je velice, velice pozitivní. My teď nabízíme zapůjčení zdarma do ordinací, aby si zákazník mohl případně nějakou lékaři vyzkoušet práci s tím přístrojem, ať nekupujete zajíce pytli, přece jenom ten intraorální diagnostika, tak je klíčová v dnešní době. Něco, proč jsme i tady, tak k CMCT systémům od firmy Svredex, tak stěžejním produktem je aktuálně přístroj Kranex 3DX, který bych vám rád blíže představil. Je to kombinovaný přístroj, tedy panoramatický rentgen spolu s CMCT přístrojem, po případě s možností, pokud je tady někdo z ortodoncie, tak i přidáním krvalo ramene. Pět velikostí FOV, k tomu se ještě dostanu. Co je jeho obrovskou výhodou, tak je extrémně nízká dávka. U malého objemu 5x5 se dostaneme až na 1/5 dávky standardního panoramatického rentgenu. Jak jsem zmínil, ty jednotlivé programy, panoramatický, teplometrický, případně CBCT, přístroj je vybaven dotykovým panelem, kde si snadno nastavíte kvalitu, případně projekci, kterou chcete snímat. U těch panoramatických projekcí tak si můžete vybrat z dospělé projekce, z dětské projekce se sníženým kolimátorem, můžete si udělat betwingovou projekci, můžete provést snímek kloubů, a to buď laterální nebo předozadní projekci. Případně projekci sínu, samozřejmě je potom úsekový panoramatický snímek. U toho CBCT, což jak jsem říkal, asi je tu hro, protože jsme dneska tady, tak přístroj disponuje 5 FOV až do maximálního toho pole zobrazení 13x15. U těch menších FOVček, tak se setkáváme spíš v endodonci, případně v implantologii, to potom pan doktor určitě s kolegou Balancem blíže rozeberou. Důvodem je vysoké rozlišení, až potom pro ten celkový obraz toho chrupu na větších FOVčkách, kde zase to rozlišení bývá o něco horší než těch menších. Zajímavou funkcí tak je funkce EasyScal. Když máte to zobrazovací pole 5x5, nikdy přesně nevíte, jestli jste se zacílili přesně na ten daný sub, který vás zajímá. Co by uděláte, když se na dotykovém displeji, tak si nastavíte oblast, kterou chcete ozářit, a funkce EasyScal vám udělá dva rychlé snímky, aby byste s minimální dávkou, se špatným rozlišením, ale aby byste viděli, v které části jste, kde si se nemáte trošičku ještě posunout, abyste měli tu oblast zájmu přesně tam, kde potřebujete. Tak, zpátky k technice, ať neděláme pouze rentgenovku, součástí našeho portfolia tak jsou stomatologické soupravy Antos, kde nabízíme až 5letou záruku na dané soupravy. Zajímavostí těchto souprav je možnost osazení implantologického chirurgického motoru přímo na soupravu, takže nemusíte mít externí motor, jenom vezmete si pěkně ze stolečku lékaře motor, nastavíte si potřebné parametry, připojíte peristaltickou pumpu, můžete implantovat. Tak, co se týče marketingu, vydáváme vlastní EPS magazín, pokud někomu nechodí a měl by zájem se dočíst o našich novinkách, případně tam uveřejňujeme studie v druhé části toho magazínu, dejte vědět, buď vám můžeme zasílat elektronicky, případně poštou, a dejte, co se kolem nás děje, tak všechno důležité je vevnitř. Máme vlastní YouTube kanál EPS Dentální výrobky, kde zase najdete videa, novinek, co se děje aktuálně, jaké jsou aktuální trendy, co světoví výrobci představují. Jsou to rychlá videa, jenom taková představovací kolem 5 minut. Ordinace bez starosti, jak jsem zmínil předtím, máme nebo spolupracujeme s firmami,
nejen na vybavování těch ordinací, ale i na nějaké projektové činnosti, takže jsme schopni vám zaštítit ten projekt jakoby od vole stavby až vlastně po předání vybavené ordinace. Zase je to dáno postupným vývojem, postupným nabíráním těch zkušeností a snažíme se to přenést směrem dopředu. Tak. Všechny informace, novinky taky ještě naleznete na našich stránkách, včetně kontaktu na mě, případně na kolegu. A já poprosím kolegu Balance, kdy vám řekne něco blíže teďka k CBCT systému a potom se vrhneme na to z výstyky. Děkuji vám. Děkuji. Udělám takové aplikační školení na ovládání toho samotného softwaru. Ani víte, jakoby v průběhu té prezentace bude to spíš praktický kurz, takže tam budete mít možnost vyzkoušet si práci s vlastním softwarem. Proto ten kurz bude udělaný tak, že já teďka předvedu, jak se to ovládá ten program, ať máte teď čas si to vyzkoušet, a když pan doktor bude mluvit, ať jakoby v průběhu toho kurzu se nezasekáváte na informacích, nebo že vám něco nepůjde, jo. Když tak klidně kdykoliv teďka v tuhle chvíli mě zastavte, když nebudete cokoliv vidět ohledně toho ovládání, ukážu vám základní prvky, jak se pracuje s rovinami. Jo, ukážem si to teďka. Takže tady vlastně máte několik základních záložek, DBM je databáze, kde je seznam všech registrů. Máte to každý na svém počítači, se podíváte. Můžete to pěkně dělat souběžně se mnou, ať si vyzkoušíte, jak tam ještě funguje, jak je tlačítka půjde, jak si otočíte s ním, jak si to posunete. Takže si to teďka zkoušíte, teď je 15-20 minut, kde bude ta chvíle na to, vyzkoušet si pak, když pak doktor pojede ty kazuistiky, ať se potom to jakoby nestrácíte. Případně, kdybyste potřeba někdo pomoct, chtěli, třeba máme tady další kolegy, kteří si vám můžou přisednout. Má o to někdo zájem, případně, že sedí poblíž vás, že vám to ještě ukáže, že si nebudete jistit. Nikolaj, možná, že bychom nezasli, aby to bylo vidět. Chcete někdo kolegu k sobě? Když tak rozpozním, co tady ten někdo, co ještě pomůže s tím. Petře, ty jsi? Jak se podíváte, základní DBM, tady jsou uloženy všechny kazuistiky, všechny databáze. Když rozkliknete tady pomocí toho pluska, kteréhokoliv pacienta, máte tady vždycky dva snímečky. Jeden je vlastně samotný nativní snímek, tak jak je vypadný. A pak je forma projektu, kde vy vlastně si připravíte implantační analýzu, jo, nebo případně nějakou fraktou, že máte jakoby už nachystáný projekt. Vy každému tady tomu můžete mít uloženo těch projektů několik. A několik těch nativních snímků. Vždycky ten daný projekt je označen takovou jakoby žlutou modrou kostičkou pro vás.
a případně si můžete dát vždycky ten popis, na které musíte složitě otevírat ty všechny projekty a otevřít. Já teda vezmu hned ten první a otevřu si ho. Uklikáním dvakrát levým tlačítkem si otevřete daný projekt. Dáte open. Jak se podíváte tady do toho pole? Máte tady vlastně, teďka vás to přeplo tady do záložky 3D. Máte tady několik základních os, jak se podíváte, koronální, axiální, sagitální a 3D. Jak se teď podíváte tady, ty dokážete si pracovat někdo z 3Dčky, máte někdo zkušenost z 3Dčky? Dokážete si představit, já to říkám vždycky jednoduše na tom školení, představte si kostku. Do pravého horního rohu bude červené, jakoby červené kolečko, bude svítit červeně ten pravý horní roh. Když tím svou kostkou protnu uprostřed, jako osu, na které to budu točit, a otočím ji o 180 stupňů, přesně ta červená kolečko zobrazí, nebo ten červený roh, když je jakoby vpravo na to, po 180 stupňů, kde se mě zobrazí. Když ji vezmu, jakoby protnu, když se dívám na ní takhle, a otočím ji takhle. Pravdole. A když ji otočím ještě o 180 stupňů, tak se mi zobrazí kde. Takže zpátky v tom bodě, kde dělám. Takže ta orientace prostoru, jo, to je důležité, proto si uvědomit, že když vy pracujete s těmi rovinami tady, a pohnete se s kteroukoliv rovinou a vyosíte si, tak ty roviny jsou vždycky na sebe navzájem kolmé. Takže jenom ať víte, že ta zůstane pořád ve stejné bodě. Že někdo si to přetočí o 180 stupňů, co je ten snímek, a pak si pořád myslí, že je vpravo, ale ve finále hledá něco vlevo. Pak přijde na pacientovi, dívá se do úza, zjistí, že to tam není, že to je přesně na opačné straně. Proto je třeba si uvědomit tu orientaci, kde zrovna v tom momentálním místě nebo kde pracujete. Proto slouží vlastně nastavení tady těchhle z těch rovin a všech. Tak. Teďka jak si podíváte, tady máte nějaké polyplivé roviny, když budu hýbat vlastně celým tím křížem, tak hýbu vždycky ve dvou okolních rovinách. V téhle rovině jakoby se nehýbu. Jo, v okamžiku, kdy měním střed rotace, jo, když si představíte takovou tu osu klasickou, že mám jakoby klasicky 2D, kdy mám x, y, tak mě ještě přibyde do téhle osy třetí z-kola, která mě to ještě dokáže naklápit. To je to, co vám třeba chybí v OpenGage. Jo, vy to máte dotaženo jenom do jiné. Jenom taková ta základní práce. Když se budete chtít pohybovat v téhle rovině, třeba v které aktuálně jste, tak pomocí kolečka se posouváte v řezech dopředu, dozadu. Do kolečka myší. Když budete točit kolečkem, v kterékoliv rovině, tak tu budete. Jenom tady, jak vidíte, a jenom pro orientaci, všichni si tady vždycky zapněte jakoby outline, overlay, tak jak se vám to tady zobrazí. To je pro vaši orientaci, ať víte, kde na tom snímku jste. Takže když já se budu v tom hýbat, tak se mi vždycky ta rovina proloží jinde, přesně podle toho, kde se budu hýbat. Vidíte, jak to jezdí, jako by na tom snímku. Jenom zrovna tady v téhle rovině vám to vysekne tu danou část té oblasti, co vás zajímá. Jo, tady tohle. Jo, to je jen pro vaši orientaci, to nemá žádný jiný význam. Tady tam máte 3D snímek. To je opravdu jenom pro to orientační, když se někdo ztratí v tom snímku, kde je. Jo, když se budu točit třeba v té jakoby koronální rovině, tak vidíte, že se mi to naklápí. Jenomže bohužel, sice nedokážete si to představit. Když kliknete tady pravým tlačítkem, budete ho držet. Jo, budete držet pravé tlačítko a budete si otáčet. Tak přesně vidíte, kterou část danou řežete. Takže vždycky jste schopni si to udělat tak, abyste viděli, kde zrovna v té dané rovině jste, kterou část protínáte. Zeptám se, je tady tohle to jasné? Zkuste mi říct klidně, a já bych byl nerad, abyste se na začátku ztratili. A... Je vám to jasné, nebo? Jo. To jenom proto. Ano. Dobře. Tady vlastně tady máte overlay. Jo, když se ho zahnete, tak super. No, potom, co vlastně s tím vy můžete dělat, jak s tím můžete pracovat? Když chytnete vlastně na téhle jedné čáře, vidíte ji tady, máte tři šipky.
když budete úplně vlevo, nebo případně úplně vpravo, tak budete moct tu rovinu danou naklánět. Tady vždycky máte popis té roviny, se kterou pracujete. Teď na ní najedu. Tady máte vždycky pod tím popis rovina, třeba axiální rovina. Takže když pohnu tady touhle s tou čárou, tak se mě tady změní to zobrazení na točí. V okamžiku, ale se mě hýbe i tahle rovina, jo, protože hýbu zároveň i tou sagitální rovinou. To znamená, to je to, co jsem říkal, že ty roviny jsou vždycky na sobě vzájemně kolmé. Nikdy neuděláte tak, že ty roviny byste skřížili proti sobě. Takže jenom pro vaši orientaci, se potom nestratíte v těch řezech, když se vám to tady třeba úplně rozhodí, ale tady to budete mít přesně v té rovině, ve které chcete. Ono se to dá pak v těch směrech různě doladit. Takže tady úplně vlevo natáčím rovinou. Tady, jak se podíváte do prostředí, vidíte tady takovou tlustou čáru modrou. Tady. Jo, to znamená, že si můžete měnit tady šířku té zobrazované oblasti, protože vy tady máte tohle, co se vám tady zobrazuje, tady je jenom tady tenhle ten tenňoučký výsek. Když ho budete chtít zobrazit větší oblast, jo, tak vezmete, kliknete na to levým tlačítkem a buď nahoru nebo dolů si zmenšujete ten výřez. Jo, a vidíte tady, jak se mě zvýšila ta šířka, jakoby, jakoby ta oblast, a tady se mě to tak, jakoby, ta suma co toho obrazu je z větší oblasti. Jo. Všem jasné, případně se to ukázat. Tady je musí připravit. Takže nám to bylo schválené levým tlačítkem. A poslední, co tady u tohohle toho máte, já jenom poprosím o pozornost. Tak a teďka poslední šipečka je tady nejblíž tomu středu, jak levo, tak pravo. A teďka vy se posouváte vlastně kolmo na tady tuhle rovinu, nahoru dolů v daných řezech. Když si to na to kliknu, jako by levým držím, tak se posouvám nahoru dolů, jo, v té dané rovině. Vždycky tak, jak ji mám nastavenou, podle toho vidíte, kde to přesně řežu v té dané oblasti. Je to jasné nebo? Ano. Ano, zmenší. Ne, teda to pokračuje levým, ano. Tak, a nahoru nebo dolů. Slikněte, ale škodu musíte držet. Gracias.